Takže se prosím posaďte, budeme pokračovat právě od teď. Takže vás všechny vítám. Tato část konference je rozhovorem. Tomáš, zahájil jste velmi pěknou rozpravu. A jeden známý intelektuál z Oxfordu, odkud přicházím, Fyodor Zeldin, napsal asi nejlepší knížku o francouzštině. A my brzy uslyšíme od francouzského velvyslance, takže je vhodné, že ho tady zmíním. Napsal skvělou knížku o umění konverzace. A řekl, že konverzace je jedinečným a zcela nejvýznamnějším prvkem v rozvoji civilizace. Takže my nyní povedeme tento rozhovor, tuto konverzaci, a tímto způsobem se budeme rozvíjet a civilizovat. A ten proces, o kterého si tak cení, je schopnost naslouchat. Takže si budeme vzájemně naslouchat a vím, že jste už naslouchali hodně, ale vytvoříme tu širokou platformu a budeme se snažit co nejvíce vás zapojit. Další prvek, na který se často zapojuje, a to je sdělení Tomášovi, je také ticho. Ticho je důležitým prvkem při rozhovoru. Máme tu skvělou platformu řečníků a budeme fungovat takto, abychom dodrželi řečnickou dobu, protože chceme mít i možnost se napít večer. Takže nejdříve se vrátíme k původnímu vystoupení, které přednesl Petr Pithar, tento skvělý projev. A zmíníme některé jeho myšlenky, které se pokusíme rozvinout. A dvě věci, na které jsem vzpomenul z jeho dnešního vystoupení, byla definice bezmoci, což je klíčové téma naší konference slavné Sv. Václava Havla. Jsme bezmocní, ale ne tak, jak lidé byli bezmocní za doby komunistů. Jsme zavázáni demokracii, věříme v demokracii, ale svým způsobem jsme také bezmocní. A o tom se mluvilo již v těch předcházejících částech konference a my bychom měli hovořit o tom, kde vlastně je moc. Mně se líbilo, jak Ivan hovořil o voliči jako detektivovi, který hledá, kde se nachází moc. A když tu moc najde, tak se je schopen angažovat. A když ji nenajde v Praze nebo v Bruselu, tak je zklamán. Další myšlenka, když hovořil o evropských hodnotách, řekl, čeho se musíme vzdát ve prospěch evropských hodnot. Já nevím, jestli se všichni shodneme, že si něčeho musíme vzdát. Já jsem z Indie a tam má člověk současně několik identit a je s nimi spokojen. Ale další věc, kterou jsem si odnesl z jeho vystoupení, je, neměli bychom se něčeho vzdát, abychom se mohli stát tím skvělým novým evropským občanem, anebo bychom měli něco doplnit a něco získat. A máme tedy tři řečníky, kteří vystoupí, byli pečlivě vybráni, zastupují různé části nás, Evropanů. Já je uvedu. Nejdříve promluví jako zástupce takzvané staré Evropy, západní Evropy, což je také nešikovné. Každopádně Evropy, která přispěla k založení Evropské unie, je tu jeho excelence pan Jean-Pierre Azvazadurian, francouzský velvyslanec, který působil v Londýně, Kodani, Argentíně, ale také byl dlouze v Praze. Dobrý večer. Za prvé,
chci poděkovat všem, kteří přispěli k této významné akci, kterou pořádá knihovna Václava Havla. Jsem velmi rád, že se mohu zúčastnit spolu s členy tohoto panelu. Jsem rád, že se mohu zúčastnit na dnešní rozpravě o Evropě a demokracii, což je klíčová otázka, zejména před evropskými volbami v květnu. Kromě toho diskuse o úloze občanů, o úloze demokracie Evropy přichází v pravou chvíli ve světle dramatických událostí, které probíhají na Ukrajině. Dnes zaznělo mnoho odkazů během naší konference na tuto situaci a já bych chtěl vzpomenout těch, kteří se snaží o vítězství demokracie. Já zde zastupuji vizi poválečného evropského projektu. Já bych se měl cítit jako jeden z otců zakladatelů 60 let po začátku evropské integrace, jako vlastně dědeček. Já zde také zastupuji Nizozemsko, další zakladací otec. Ale neměl bych znít příliš nostalgicky. A důležité je vlastně, jaká je situace dnes, k čemu směřujeme, jak to dosáhnout. Nejsem si jist, že budou zásadní rozdíly mezi francouzskou vizí a vizí České republiky nebo mladých Evropanů. Jsem přesvědčen, že máme mnohem více společného než odlišného. A to, co nás spojuje, především soubor hodnot. První z nich je význam demokracie, občanských práv a solidarity. A i když často bereme hodnoty jako samozřejmost, mají význam pro řadu lidí, nejenom pro elity. A některé nutně složité evropské mechanismy jsou ty hodnoty pochopitelné pro všechny. Z mého hlediska evropský projekt, ten projekt, který dnes neseme, byl na začátku vlastně méně založen na demokracii jako takové a na tom, jak dosáhnout míru a prosperity skrze ekonomickou spolupráci. Původní myšlenka byla jednoduchá a hluboce novátorská. Pokud my jako Francouzi a Němci sdílíme kontrolu nad prvotními materiály obranného průmyslu, ocelí a uhlím, podaří se nám zabránit konfliktu a budeme moci sdílet tento zájem, ale není možné oddělit demokracii a ekonomiku. Ve všech následných krocích při vytváření jednotnější Evropy politická a ekonomická integrace postupovaly ruku v ruce a byly doprovázeny snahou o zdokonalení demokracie. A možná je zajímavé zdůraznit, že když hovoříme o demokracii v kontextu Evropské unie, tak máme na mysli evidentně práva občanů a demokratické hodnoty, ale také rovnováhu mezi velmi odlišnými zeměmi, co se týče velikosti, počtu obyvatel a ekonomické váhy. Je důležité připomenout ve chvíli, kdy cílem kritiky pochybností je proces evropské integrace vždy byl a je magnetem, přitahuje. A díky těmto hodnotám evropské společenství přilákalo více členů, zejména těch, kteří trpěli demokratickým deficitem v poválečném období. Mám na mysli například Španělsko, Portugalsko a Řecko, které vstoupily v 80. letech. A samozřejmě bývalé komunistické země střední a východní Evropy, které vstoupily do EU před 10 lety. Mám na mysli i aspirující členy Evropské unie dnes. A když Evropská unie dostala Nobelovu cenu míru v roce 2012, výbor Nobelovy ceny zdůraznil přispění k pokroku míru a usmíření a demokracie v Evropě jakožto největších výsledků i v době, kdy EU čelila vážným ekonomickým problémům a značným sociálním problémům. A Unie, kterou jsme vybudovali, je asi nejvyspělejší skupinou zemí z hlediska demokracie, práv a svobod. Uveďme například volný pohyb, který bereme často jako samozřejmost, nebo chartu základních práv a svobod, která zakotvuje politická, ale také ekonomická a sociální práva pro evropské občany.
A za hranicemi, tedy Evropské společenství a Evropská unie, přispěly po řadu let k podpoře demokratických hodnot různými způsoby v mezinárodních institucích dozajisté a také v rámci programu rozvojové pomoci a cestou asociačních dohod, které zahrnují i politickou dimenzi a podporu pro demokracii a právní stát. Tedy EU byla katalyzátorem demokracie uvnitř Evropy i mimo Evropu a stále je takovým katalyzátorem. Ale jak je Evropská unie sama o sobě demokratická? Hovoří se často o demokratickém deficitu, nedostatku demokratické legitimity. A je to často takto vnímáno a je to věc, se kterou je třeba se vyrovnat. Postupný přenos některých legislativních pravomocí z národních parlamentů na komisi či radu vyvolaly po řadu let obavy ze ztráty svrchovanosti a demokracie. Zavedení přímých voleb v Evropském parlamentu bylo řešením právě otázky demokratického deficitu. A v tomto kontextu jsme se všichni shodli na tom, že letošní volby jsou určujícím momentem v životě EU. Díky rostoucí pravomoci Evropského parlamentu v rozhodovacím procesu. A poprvé v letošním roce Evropský parlament bude volit příštího předsedu Evropské komise na základě návrhu Evropské rady s přihlédnutím k politické rovnováze po volbách. Ale od minulé volby se jeví paradox, že nárůst v moci Evropského parlamentu nesnižuje neúčast ve volbách. A letos složitá ekonomická situace v EU může vyvolat ještě větší neúčast ve volbách a může povzbudit rostoucí počet voličů, aby se obrátili k populistickým stranám a hnutím, které považují EU za obětního beránka. Jak překonat nedostatek zájmu či nedůvěru k EU od vlastních občanů? Dovolím si dvě poznámky. Za prvé, nad rámec příštích voleb jediná cesta, jak přivést občany blíže k EU, je, aby Evropská unie se soustředila na otázky, které jsou pro lidi důležité. A to se týká institucí, smluv nebo někdy technokratických nařízení. Týká se to obsahu. Podpory modelu, který udrží ekonomiku, vytváří pracovní místa a zaručí udržitelnost našeho sociálního modelu. Když 40 milionů malých Evropanů jsou nezaměstnaní, je naší povinností, aby tato otázka byla prioritou číslo jedna evropského programu, protože jinak hrozí, že celá generace se obrátí zády k Evropě. Přesvědčit občany o prospěšnosti této otázky není problémem a jedním z řešení. A je to cesta, aby se stali součástí tohoto ambiciozního projektu. Za druhé, občané nejsou informováni o úspěších Evropské unie a dopadu na jejich život. A je odpovědností politických stran, vlád a také médií, aby také se podíleli na tomto úkolu. Nemůžeme projevovat naivní optimismus, ale také bychom neměli věci očerňovat. A nad rámec konceptu subsidiarity je celá řada příkladů, jak přiblížit Evropu k občanům. Například infrastruktura, asistenční programy nejchudším skrze financování EU. Důraz na regionální spolupráci, která je blízká lidem a týká se to občanů bezprostředně. Koncept evropského občanství není prázdným konceptem. Jako český občan ve Francii můžete volit starostu a můžete, pokud jste český občan mimo EU v oblasti, kde vaše země není zastoupena, můžete dostat pomoc od francouzského, španělského či jiného velvyslanectví EU. Výzkum, kultura, vzdělání jsou také našimi prioritami. Vzpomněte si, že Jean Monnet prý řekl, kdybych to začal znovu, začal bych kulturou. A řada projektů je v této oblasti úspěšně realizována. Chrání kulturní diverzitu a diverzitu jazykovou. Plzeň bude evropským hlavním městem kultury v příštím roce v oblasti
vzdělání. Program Erasmus je mimořádným úspěchem EU. Dvě generace již využívaly tento program. Mohl bych zmínit i oblast inovací a výzkumu. Sídlem Evropské agentury Galileo je v této čtvrti v Praze. A vznikne takto globální satelitní systém. Společná zemědělská politika, která nám umožní mít zelenější a spravedlivější zemědělství a kde ochrana spotřebitele je prioritou. Činnost EU v oblasti energetiky a klimatu je činností zaměřenou v první řadě na občany. Mohl bych pokračovat. To jsou konkrétní příklady evropských politik, které jsou součástí každodenního života, i když si to často neuvědomujeme. Mohl bych také doplnit, že EU není svěrací kazajka. Umožňuje zemi, která si to přeje mít v konkrétní oblasti mít užší spolupráci nebo postupovat rychleji. Mám na mysli schengenskou spolupráci nebo euro. Závěrem chci říci, že abychom se vyrovnali se vnímaným demokratickým deficitem a obnovili důvěru ve společný projekt, Evropská unie se musí soustředit na konkrétní řešení krize a zdůrazňovat demokracii, růst a solidaritu. A někdy také EU trpí z nedostatku informací, vysvětlování a vhodné interaktivní komunikace a je naší odpovědností, abychom zajistili, že se to změní. A jsem přesvědčen, že právě tato konference k něčemu takovému přispěje. Děkuji. Děkuji mnohokrát, pane velvyslanče. Děkuji za to, že jste nám připomněl některé úspěchy Evropské unie a také některé výzvy, které mohou být vyřešeny jen kolektivně. Neměli bychom na to zapomínat. Na druhou stranu, a to bude výzva pro našeho druhého vystupujícího, a bude to paní Anne Walkering, která vede Mezinárodní diskusní asociaci a cílem této asociace je zapojit mladé lidi do diskusí o otázkách, které jsou důležité. A otázka pro ní bude, zda to stačí, zda se dělá dost pro to, aby se změnilo skutečně to obecně rozšířené vnímání EU. Ten takzvaný demokratický deficit je určitou frází, takže co s tím uděláme? Ano, prosím. Děkuji. Jestli tento mikrofon funguje, tak budu hovořit odsud. Budu hovořit za mladé v Evropě. Nevím vlastně, jestli pořád ještě jsem kvalifikovaná jako mladá, ale chci tady představit, jaké jsou názory mladých. Já si pamatuju, že jsem viděla pád zdi a viděla jsem všechny ty úspěchy a ten optimismus, který existoval na začátku 90. let. A já možná mám trochu jinou představu o tom, co by EU mohla být a co je teď, než lidi, kteří jsou mladší než já, kteří se narodili později a vlastně celý život viděli jenom euro, nemuseli nikam v Evropě ukazovat pas a zvykli si na všechny ty výhody. Já jsem si na ně musela zvykat, zatímco oni je mají jako samozřejmost. Ale myslím si, že tady je řada věcí, kdy mohu zastupovat ty mladé. Když říkám mladé, tak pořád používám slovo my, protože si pořád myslím, že mezi ně patří. Vidíme tady určitý nezájem mezi mladými a já se pokusím vysvětlit, co může být důvodem, proč evropská mládež nemá takový zájem o EU. A potom se podívám na to, jaká alternativní hnutí existují mezi našimi mladými a jak to můžeme použít jako EU. Takže to budou takové spíš praktické záležitosti. Tak nejdříve, když se díváme na nezájem mezi mladými, tak už tady bylo zmíněno, že 60% mladých pravděpodobně nebude volit v evropských volbách. To znamená, vyjadřují nezájem a nedůvěru. A to je problém. Není to možná demokratický deficit, jak se tomu říká, ale určitě je to něco, co musíme napravit, protože mladí nevidí budoucnost té EU tak, jak existuje teď. A také
stalo se naprosto akceptovatelné, že nikdo o EU nic neví, anebo že prostě vyjadřujeme nezájem o EU. Stalo se to normálním standardem. Já to vidím mezi studenty, se kterými diskutují. To jsou lidé, kteří mají spoustu zájmu. Oni třeba týden prázdnin rádi budou diskutovat o vojenském zásahu v Iránu nebo v Syrii, budou hovořit o eutanázii, o etických, morálních záležitostech, ale nebude je zajímat diskuse o EU. Co je ještě více znechucuje, je fotbal, protože to jim přijde naprosto nezajímavé. Ale když se setkáte s takovými lidmi a když vyjadřují takové názory na EU, tak si určitě dokážete představit, jaké pocity mají ostatní lidé. Zajímavé na tom je, že mladí nemají nutně nezájem o politiku. My to vidíme často, když třeba vidíme, jaký mají zájem o Soči, nebo když diskutujeme o Ukrajině, nebo no, o Venezuele, o jiných místech, kde jsou problémy. Ale musíme říct si, že oni jsou obecně projevují zájem a my nevíme, jak je dále přitáhnout. Myslím si, že tím prvním problémem je, že my jsme vyrostli v EU. My víme, jaké jsou její výhody, ale vlastně nevíme, jaké to je, když bychom neměli ty výhody. Většinou jsme vyrostli v míru, v sociálním státu a teď očekáváme, že tyto všechny výhody budou aspoň částečně zredukovány. Ale hodně lidí má pocit, že EU nepřináší ty výhody, o kterých jsme si mysleli, že přináší. Že nás nezbaví nezaměstnanosti. Ale co je možná ještě důležitější, je, že tady je taková obecná nedůvěra nejenom v EU, ale ve většinu institucí, ve všechny různé politiky, národní státy, místní zastupitelstva, vlastně jakékoliv autority. Nikdo nám totiž vlastně nenaslouchá. Nám znamená ti obyčejní lidé, ale především mladí v mnoha zemích. Protože my poneseme následky těch chyb, které byly páchány v 50. letech, když se budovaly penzijní systémy a ty jsou teď neefektivní. My poneseme ty chyby, které jsou způsobeny tím, že máme konkurenci zemí s nižšími mzdami a my poneseme důsledky toho, že to nemáme dobře pod kontrolou. Tak se lidé cítí. Je tady tedy to rozlišení mezi starými a mladými. Ne osobně, protože i mladí, i starší říkají, že musíme řešit problémy, aby nepostihli mladé, ale systémově nahlíženo vidíme, že mladí skutečně ponesou důsledky mnohých chyb a neuvidí mnohé výhody. A pak další problém a další důvod, proč lidé nemají rádi autority, si myslím, je to, že nemáme před sebou nějakou jednu osobu nebo jednu instituci, ale jakýsi dav, který je za něco odpovědný. A nemůžeme tedy na někoho namířit prst. Už to tady bylo řečeno, EU říká, že problémy s ekonomikou jsou způsobeny politikou, země říkají, že to je otázka EU říká, že to je problém jednotlivých zemí, takže nemáme koho obvinit, anebo nemáme se na koho obrátit, když chceme najít řešení. Nevíme, komu máme zavolat. Můžeme zavolat ministrovi, ale nevíme, komu můžeme zavolat a požádat ho, aby vyřešil třeba ekonomickou krizi. A nemusí to být nutně jeden člověk. Potřebujeme nějakou jasnou linii, nějaký jasný řád, s kým hovořit, s kým komunikovat, když chceme něco řešit. Kolik mi ještě zbývá minut? Ještě pár. Takže, co skutečně vidíme, na jedné straně vidíme lidi, že se stahují, jsou apatičtí, přišli o práci, žijí v zemích, kde mnoho lidí je apatických a to určitě nechceme.
A rovněž vidíme větší extremismus napravo i nalevo. A už se to vlastně někdy ani nemusí rozlišovat pravo, vlevo. Například v Nizozemsku jsme všichni proti přistěhovalcům a to je prostě extremismus na všech stranách. A to je obecně hruzostrašné. A dále vidíme, že mnoho mladých mění své životy. Už to není jako v 70. letech, kdy vybrali politiku osobně. Oni přijímají osobní rozhodnutí, jak budou žít, jak budou spotřebovávat, jak si budou vyměňovat informace a zkušenosti. Toto jsou politická rozhodnutí, stávají se členy hnutí Occupy, vyměňují si bitcoiny, vyměňují si lokálně zkušenosti nebo účastní se pouze lokálních ekonomik s lokálními měnami, takže snaží se žít třeba ekologicky a udržitelně, ale je to lokálně a pak se mohou propojit internetem s všemi ostatními, ptát se na radu, mohou se zeptat, jaká jsou dobrá řešení. Ale to je takové roztříštěné a není to propojeno na skutečnou politiku a my nedokážeme zatím toto propojit. A tady právě EU může vstoupit, protože EU udělalo to, co se nemělo dělat. To znamená, ze zhora nám říkají to, co jsme udělali a to je fantastické. Ale mělo by se to udělá trošku jinak. Měli bychom se více napojit na internet a diskutovat tam o smlouvách, o podobných otázkách. Pokud bychom zachytili tu energii mladých lidí, kteří mění své životy, změní své způsoby ekonomické spotřeby, kdybychom se s nimi propojili způsobem, který se více podobá participatorní demokracii, tak bychom mohli zachytit zájem těch mladých a určitě by to bylo mnohem lepší než doposud. Thank you very much, Anne. Děkuji mnohokrát, Anne, za to, že tady zastupujete mladé. A nyní požádám dalšího vystupujícího, který zastupuje tu bývalou východní, starou východní Evropu, teď je to vlastně nová Evropa, je to pan Libor Rouček, který byl europoslancem už 10 let a také předtím byl poslancem v poslanecké sněmovně. Vy byste mohl navázat na Anne a říci nám, jak se tedy propojit s těmi obyčejnými lidmi, jak se s nimi spojit. A nebo je tady něco, co probíhá ještě hlouběji, protože když nasloucháme Anne, tak máme pocit, že to je krize, která jde dál než Evropa. Je to krize mladých lidí po celém světě, týká se to sociálních sítí. My to možná necítíme, protože my se hlavně odvoláváme na sebe a možná, že nevíme, že ten problém existuje i jinde. Takže měli bychom nejenom hovořit, ale i naslouchat, tak nehovořte, prosím, příliš dlouho. Já začnu tím, jak vypadala situace před 25 lety, kde my jsme se napojili, takzvaně ta nová a stará Evropa. Co bylo společného? Společná zkušenost na západě během války a po válce. A proto od samého začátku evropská integrace je založena na lidských právech, občanských právech, právním státu a demokracii. Ať jste Francouz, Holanďan, Němec, všichni jsme se poučili z druhé světové války. Máme za sebou dvě strašné války v Evropě a teď máme téměř 70 let míru a nikdo si nedokáže představit, že by byla další válka. A myslím si, že co je rozdílné, co nás odlišuje od jiných částí světa, protože podívejte se na Asii, tam jsou dobře rozvinuté země, a Japonsko, Jižní Korea, obrovský pokrok za posledních 20 let. Čína se pohybuje velmi dopředu, ale je tam zaručen mír? Já myslím, že není. Pouze malá jiskřička, malý konflikt týkající se kusu skály někde v Jihočínském moři může zapálit válku.
Proč? Protože oni si nevytvořili ten koncept integrování založený na lidských právech, demokracii, právním státu. Tak když padla železná opona, začala sametová revoluce v Praze, Češi, Slováci, východní Němci, Maďaři, Poláci, tak jsme mohli někam jít. A to byla situace jiná než mezi válkami, kdy to nebylo. Takže my jsme se připojili k evropské integraci. To byl jeden ze sloganů sametové revoluce. Návrat do Evropy, protože jsme chtěli žít v tomto společenství demokracie. A také jsme chtěli žít ve společenství prosperity, protože západní Evropa byla symbolem prosperity. A teď jsme od 25 let dále a mnozí, včetně mladých, považují svobodu za samozřejmost. Ti, kteří se narodili v roce 95, si nepamatovali na železnou oponu, že se nedalo odcestovat do západního Německa nebo Rakouska. Dnes nepotřebují pas, mohou studovat v Nizozemsku, ve Francii nebo kdekoliv. Je to automatické a mladí postupně se stávají součástí Evropy. Když bych se teď zmínil o životní úrovni, tady máme problém. Protože nejenom Bulhaři a Rumuni, ale i východní Němci 25 let po sjednocení jsou stále ve zpoždění. Finanční a ekonomická krize samozřejmě v mnoha zemích znamenala vysokou nezaměstnanost. Mluvíme o přistěhovalectví. V Nizozemsku, nebo ve Spojeném království, nebo v Francii se lidé bojí přistěhovalců. Když si promluvíte s Litevcem, nebo Lotyšem, anebo Polákem, Rumunem, Bulharem, tak mají opačný problém, protože někdy až 20% populace emigrovalo. Takže lidé se necítí pořád být úplnou součástí Evropy. Nemají pocit, že vyrostli společně. A samozřejmě bude to trvat určitou dobu. A pak je tady také nedokončené rozšíření. Ti noví Evropané, Poláci, Češi, Maďaři, bychom to měli připomínat našim přátelům a kolegům na západě, že jsou tady pořád Srbové, Albánci, Černohorci, kteří zatím nejsou součástí evropské integrace. Předtím jste hovořili o Ukrajině. A tady vidíme, že Ukrajinci mávají evropskými vlajkami, to znamená, mají na mysli něco podobného, mají podobný sen jako my před 25 lety. Chtějí žít ve svobodě, v demokracii, chtějí mít dobré životní podmínky jako jejich přátelé v západní Evropě. Takže znovu, myslím, že na to nesmíme zapomenout a měli bychom nabídnout solidaritu, protože to jsou evropské hodnoty, lidská práva, solidarita, právní stát. A poslední bod, to bylo také zmíněno v předchozích diskusi, evropský sociální model. Je pravda, že existuje mnoho modelů, skandinávský, jiný je v Francii, v Německu, ale co mají společného ve srovnání třeba dokonce se Spojenými státy? Mladí lidé mají například možnost studovat. Nebo když člověk dosáhne určitého věku, má zaručenou penzi. To znamená, tato sociální práva jsou zaručena. Lidé si na to zvykli, ale jsou části světa, kde si o tom mohou nechat jenom zdát. Takže Evropa je jiná, když mluvíme o globalizaci, o konkurenci. Čína byla také zmíněna. Já si nemyslím, že východo nebo
západoevropané chtějí mít čínské mzdy anebo čínské sociální standardy nebo standardy na ochranu životního prostředí. A tím skončím. Děkuji vám. So thank you very much. Děkuji mnohokrát, Libore. Více Evropy, více demokracie a můžeme kupředu. Takže nyní bych chtěl opět zapojit Petra Pitharta do našeho rozhovoru, který již promluvil. Je to jeden z nositelů havlovského myšlení dnes a možná se vyjádří k předřečníkům. Mám tu kolegy po levici. Takže Petře, prosím. Jestli jsem dobře poslouchal, tak ta červená nit této debaty zatím je co s tím nezájmem, zejména mladých lidí. Určitě nejenom pro mě byl mimořádně zajímavý výklad paní Vicenové, ilustrativní a svým způsobem povzbudivý. Ona nám vysvětlila, že ti ministři zahraničí a ti předsedové vlád, že oni nakonec rozhodují správně a že dokáží najít shodu, že je to jednomyslné rozhodnutí. A zároveň dodala s takovým už skeptickým pousmáním, ale není vůbec často vysvětlovat. A nikdo se o to ani nepokouší. No, jak samozřejmě můžeme očekávat u inteligentních mladých lidí zájem, když jim nikdo nevysvětlí, o co jde, jak se rozhodovalo, proč se tak rozhodovalo. Děláme z nich bezmocné lidi jinak, samozřejmě, než to bylo v těch režimech, které tu v 89. skončily, ale ten výsledný efekt je prostě stejný a je v tom určitá potenciál tragického rozuzlení. Oni rozhodují odpovědně, správně, ale protože nemají čas na to učinit ta rozhodnutí legitimními, tak nakonec prostě proti sobě postaví odpůrce Unie a v nějakých dalších volbách, předpokládám, že to nebudou tyto, prostě může být Evropa odmítnuta, budou z ní vystupovat jednotlivé státy, protože vrch budou získávat ti skeptici s tím nacionalistickým zabarvením. Také se mi líbilo od paní Vicenové, že ti skeptici jsou vlastně k mnohému dobří a užiteční, ale řekla v přiměřené míře. A všichni jsme se zasmáli, jak to zařídit, aby ta míra byla přiměřená. My jsme tady v České republice zažili, a ještě to doznívá, tu nejhorší formu skepticismu, protože se to okamžitě zabarvuje nacionálně. Přece v kontextu mnohých těch kritik z těch nejvyšších míst bylo vlastně řečeno, Brusel, to jsou vlastně Němci. To jsou Němci, to, co nedokázali ve válce, tak dokáží teď s náma přes ten Brusel. No to je naprosto destruktivní skepticismus, který opravdu může tu Evropu Unii prostě Unii ohrozit. Co dělat? Nikdy nebudou všichni občané aktivní a nebudou mít zájem. A táta s mámou si nesednou v kuchyni po práci, aby si četli ústavě pro Evropskou unii. Ale co prostě si dokáže představit, a proto jsem tady zmiňoval ten náš příklad s tou rekonstrukcí státu, s tím spojením těch 20 nevládek, propojovat ty, kteří už jsou aktivní. A to propojování by bylo asi potřeba organizovat. Ono se to prostě někde děje, ale většinou se to asi samo neděje. Propojovat už ty aktivní. A kéž by tato první debata, která doufejme bude opravdu putovat po Evropě, něco takového inspirovala. Ten potenciál odpovědných mladých lidí tu je, ale
nedostali šanci ty svoje, ten svůj zájem a tu svoji odpovědnost naplnit. Tomáš Sedláček tu asi není, on tady v jednu chvíli se zeptal, nejsme nějak moc filozofičtí dneska a chtěl tím říct samozřejmě, nejsme tu nějak nadbytečně skeptičtí. No, někteří asi jsme, ale ne proto, že by nás to obzvláště těšilo, ale protože se obáváme výsledku těch příštích voleb. Možná, že on to vidí jinak, protože i kdyby orgány Unie rozhodovaly sebe lépe a sebe odpovědněji, pokud zároveň nebudou pracovat na legitimitě rozhodnutí, na tom vysvětlování, na tom jazyce, tak to přes všechno dobrou vůli a odpovědnost nemusí dopadnout dobře. Proto jsme možná trochu filozofičtí. A poslední, ten příběh. Já na to trvám. Příběh je to, co si nějak, obrazně řečeno, vyprávějí lidé, co sdílejí. Prostě není to to, co vyjde jako výsledek ze setkání sebe moudřejších Evropanů. Ale možná opravdu v souvislosti s tou ukrajinskou krizí tady nějaká možnost příběhu existuje. Kdyby se Evropské unii podařilo, ale to se jí může podařit jen právě za cenu obětí, řekl bych, větších než malých, tak by tady nějaký zárodek příběhu se začal rýsovat. Ale to by znamenalo opravdu začít se chovat v zahraniční politice jinak, než se Unie dosud chovala. Možná, že k tomu prostě teď bude se cítit donucena. A to je jedno, jestli na to přijde sama nebo donucena. Tady prostě nějaký možný příběh se rýsuje, protože tak velké drama, které souvisí s existencí Unie a je na našich hranicích, takové tu ještě nebylo. Takže možná i všechno i něco zlého by mohlo být nakonec k něčemu dobrému. Děkuji mnohokrát, Petře, za tato slova. Dějiny ukázaly, že krize vyvolají velké obavy, ale mohou být také velkou příležitostí. A nyní se obrátíme na tři vážené novináře, kteří nás zastupují, nás občany. Pokud dělají svou práci, tak jsou schopni se ptát a máme tu zástupce moci. A dva kolegové mají moc a jeden z nich má velký vliv. Takže vyzvu, aby přispěli svými komentáři, otázkami a potom vám dám slovo. Takže vyslechneme řadu příspěvků a potom dám účastníkům panelu slovo. A potom si dáme něco k pití, což možná někteří z vás považují za nejdůležitější. Takže nyní zahájíme Igorem Zárubou, kdo je šéfredaktorem E15, což snad souvisí také s Evropou. Ano. Tak se těšíme na vaše vyjádření. Takže já bych začal otázkou pro Ann. Ve svém vystoupení jste poukázala na to, že existuje nezájem a nedůvěra, pokud jde o nadcházející evropské volby, zejména ze strany mladých. Jak s tím bojovat? Máte nějaký návod? Děkuji. Další
je Kateřina Šafaříková, která je redaktorkou Respektu a která také pracovala v Lidových novinách a hodně se zabývala Bruselem. Prosím, děkuji. Já mám otázku, která souvisí s tím, co řekl pan Asvazadurian. A možná je to spíš obecná otázka a komentář. Když pan velvyslanec hovořil o těch spojujících hodnotách, zmínil solidaritu, demokracie, lidská práva a také zmínil volný pohyb. A jak jsme tedy rozvinutí, když se zabýváme volným pohybem a solidaritou, zejména tyto dvě hodnoty jsou zpochybňovány v řadě členských států. Poslední příklad se týká Švýcarska, které v referendu odhlasovalo omezení svobody pohybu a přistěhovalectví. Má otázka je, zda pokud zpochybníme svobodu pohybu a pokud je i solidarita zpochybňována, zejména v nových členských státech a v České republice, tedy co potom zbývá z té myšlenky Evropy, co nás potom v roce 2014 sjednocuje? Děkuji. Než zapojím posledního zástupce médií, chtěl bych vám položit otázku, Adame. Pan velvyslanec prohlásil, i média musí splnit svůj díl té didaktické práce. Média mají svou úlohu při vytváření našeho evropského prostoru. A když se vrátím ke skvělému vystoupení Klause Offeho, hovořil hodně o veřejném prostoru, který schází na veřejný prostor. A to znamená, že potom se nerozvíjí ta veřejná debata. Adam Černý, kdo je naším posledním přispěvatelem, je zahraničním redaktorem Hospodářských novin. Já nevím, zda také chcete, kromě otázky a komentáře, zareagovat na to, co jsem právě řekl, ke specifické úloze médií. A zda máte pocit, že média odvedla svůj díl práce. A co vás případně omezuje? Chcete se k tomu vyjádřit? Obecně řečeno, myslím, že role médií je přeháněna. Já si nemyslím, že média určují, o čem se bude mluvit. Jejich rolí je vysvětlovat, ptát se. Rolí médií je skutečně... Slyšíte nás? Jenom dejte si to, prosím, blíž. Ještě blíž, prosím. Vidíte, že novináři jsou vždycky skvělí za scénou a teď najednou jste na scéně. Takže role médií je obecně řečeno přeháněná. Jediná věc, kterou můžeme udělat, je ptát se, klást otázky těm odpovědným činitelům. Ale problém je, že když klademe otázky, často nedostáváme odpovědi. A nebo dostaneme špatnou odpověď. Ukážu vám jeden příklad. Je známo, že co se týče toho takzvaného Bruselu, jeden ze slabých bodů je taková hra politiků, kteří vám řeknou, že když něco chtějí v Bruselu, tak je jim řečeno, ale my to chceme a že něco v Bruselu se odsouhlasí a potom to řešení je vlastně předloženo zpátky v Praze, v Londýně nebo Paříži a je řečeno, rozhodl to Brusel. To je taková zvláštní schizofrenie. Ano.
to předávání si horké brambory, to je známá hra politiku. To je jeden z příkladů, kdy nedostáváme odpovědi na naše otázky. A další dobrá otázka, kterou bych chtěl položit panu Roučkovi, co udělat s Evropským parlamentem, protože pouze je to jediné přímo volené fórum v EU, ale nezdá se, že by to bylo respektovaným anebo populárním orgánem. Když navštívíme Evropský parlament, vidíme, že to je velmi živé tam, že dostáváme spoustu informací, ale bohužel lidé z Evropského parlamentu nejsou přítomní na národní scéně. Co s tím udělat? Protože ty výsledky potom uvidíme v květnu. Ano, děkujeme. Děkujeme. Když se zeptáte britského novináře, proč nepíše o EU a je to skutečně skandální, tak vám odpovědím slovem nuda. Je to příliš velká nuda. A já si někdy myslím, že lidé jako Ann třeba mají roli, nebo někteří intelektuálové mají důležitou roli, protože se mohou zasloužit o to, aby to bylo zajímavější. Takže děkujeme. A chcete se vrátit k té otázce ještě, kterou jsem položil Adamovi, role médií a EU? Možná jenom to, co jste říkal, že Evropa je nudná. Ano, EU je nudná, protože se bojí konfliktu. Strašně se bojí konfliktu z důvodu našeho dědictví. A proto to bylo úplně vymazáno ze slovníku. Nechceme žádné ideologické konflikty a proto nakonec je to nudné. Tak já bych doporučila více konfliktů v EU, o kterých si můžeme něco napsat, zasmát se tomu a hovořit o tom na sociálních sítích, protože to novináři chtějí konflikt, o kterých mohou psát, ale bohužel žádný nenacházíme. Všichni jsou moc milí. Tak chcete k tomu vy něco říci? Jenom taková malá připomínka. Použil jste slovo nudný. Já jsem slyšel, že EU není sexy. To je novinářský jazyk, ano. A samozřejmě, že to je otázka poptávky a nabídky. Média mají také svou zvláštní roli a myslím si, že to je také otázka určitého vzdělání. Ano, děkuji. Vy jste zatím byli velmi hodní, poslouchali v tichosti, takže já bych vás teď chtěl vyzvat, abyste se připojili. Máme čas na několik otázek, už tady jednu vidím. A vy tři jste byli skvělí, protože jste se zeptali přímo každého z našich panelistů, takže jste skutečně zafungovali dobře. Začneme tady, prosím. Já jsem... Já bych vůbec nechtěl mluvit ironicky, jenom bych chtěl poděkovat jeho excelenci, panu velvyslanci, za to, že hovořil anglicky. Máme tady obrovskou kulturní změnu, protože to by v minulosti nebylo možné. A samozřejmě, že to je velice důležité pro každý dialog, abychom měli společný jazyk. Je jedno, jestli je to angličtina, francouzština nebo němčina. Samozřejmě, že to nemá nic společného s britským impériem, protože my jinak mluvíme velšsky, ale ukazuje to, že Evropa je součástí globalizace. Je tedy důležité, abychom mohli komunikovat o našich problémech v globálním kontextu. A já mám otázku na všechny panelisty. Naprosto souhlasím s tím, co říkala Kateřina Šafaříková, že se bojíme konfliktů. A já si myslím, že možná tady je rostoucí systémový konflikt v EU mezi ekonomikou a politikou. Když krize začala, tak v EU to samozřejmě začalo kolapsem soukromého hospodářského systému. Museli jsme zachránit trhy. A jaký byl důsledek? Růst státních dluhů a teď
trhy diktují, jaká budou odporná opatření, jak budeme zacházet s našimi občany. A reakce EU je katastrofální, protože přesně sleduje jazyk trhu spíše než jazyk svých voličů a občanů. A já si kladu otázku, zda je to proto, že elity v EU se bojí těch konfliktů s globálním kontextem, protože Evropa musí konkurovat ekonomikám jako Čína, Indie, Spojené státy, a zda evropská politická elita by neměla udělat něco více, aby uchránila a bránila evropské občany. Nemá to nic společného s tím postválečným sociálním konsenzem. Děkujeme. Tady vidím další otázku. Nevím, pan velvyslanec řekne za sebe, co chce říci, ale zda jeho jméno nemá něco společného s tím, že hovoří anglicky. Martin Bultora, já mám otázku na novináře. Vy říkáte, že evropská agenda nebo EU je nedostatečně sexy a nudná. Jaký je tedy klíčový úkol novinářů? Klást vhodné otázky vhodným lidem. A co komentáře a analýze? Jak moc ve svých komentářích a analýzách jste schopni v rámci omezeného prostoru, což je dáno konkrétní situaci každého média, jak moc jste schopni poskytnout vhodný popis a vhodné analýzy toho, co se skutečně děje? Máte tedy pocit, že ty analýzy nejsou dostatečně dobré? To chcete říci? Ne, ne, u těchto tří novinářů já je čtu a obdivuji je. Ano, ale obecně si myslím, že toto je velkou výzvou novinařiny. Kdo by chtěl odpovědět? Nebo ještě můžeme jednu otázku. Dívám se také dozadu, protože vy také jste součástí těchto rozhovorů. Nestyďte se. Já si myslím, že jsme to tady trošku převrátili vzhůru nohama. Hovoříme o obecném problému především mladých nebo lidí obecně, o tom, že nejdou volit, že stále méně se účastní, to platí i jednotlivých států, a snažíme se najít způsob, jak je přesvědčit, aby se účastnili voleb. A podle mě to je špatný výchozí bod, protože někdo jde volit, ne aby prokázal svou lojalitu vůči systému, ale spíš proto, aby něčeho dosáhl. Někdo, kdo nejde volit, samozřejmě tam nejde, protože necítí nějakou zvláštní potřebu něco prosadit podle svého. A tradičně v demokraciích tento problém byl překonán stranami, které se snažily získat hlasy. A my neslyšíme nic o stranách, které se snaží získat hlasy, alespoň já jsem neslyšel. Já si myslím, že problém není u médií, ale spíš u stran. A druhý bod, a to je už přímá otázka. Mladí mají jiný způsob, jak získávat informace, než jsme měli my. Ta změna je obrovská u této generace. Můžeme to srovnat snad jenom s vynálezem knih tisku. A v této situaci, někdo už to říkal, někdo z panelistů, mladí lidé dokáží mezi sebou komunikovat, takže nepotřebují komunikovat přes generační bariéry. To je jisté, ale znovu
Nikdo, ani politické strany, se nesnaží překonat tyto bariéry. To znamená, oni komunikují s někým, koho dobře znají, a s někým, kdo vlastně má úplně stejné postoje. Já musím říci, že já každý den nejméně hodinu věnuji získávání politické podpory pro svou politickou stranu. A já vím, že když zaťukáme na dveře někoho, komu je přes 50, tak tento člověk má pětkrát větší pravděpodobnost, že bude volit než mladí. Takže já bych vlastně měl trávit více času s mladými, ale protože jsem oddán své strany, tak jim věnuji méně času. Možná, že Anna odpoví na tyto otázky. Děkuji vám. Ještě dvě další otázky. Tady vidím jednu, ne, prosím. Já bych rád vyjádřil stejné obavy, které tady vyjádřil pan Michal Žantovský. Slyšeli jsme hodně o nebezpečí sociálního dumpingu, od těch nových trhů, protože tam lidé pracují hodně za málo, jsou konkurenceschopní. A slyšeli jsme, že řešení by se měla zaměřit na redistribuci a sociální občanství, ale není součástí toho problému nedostatečné vytvoření bohatství v Evropě? Neměli bychom se více zaměřit na tvorbu bohatství? Není tím problémem vůle mladých v Evropě spojit bohatství a volný čas, protože nepracují dostatečně? Myslím si, že když se nezaměříme na tvorbu bohatství, tak nebudeme mít žádné bohatství, které bychom potom mohli distribuovat. To by možná otevřelo velkou diskusi. Co se týče tvorby bohatství, ano, a za jakých nákladů? Já bych velmi rád, kdyby se ozvala nějaká žena, zatím jsme slyšeli 5 mužů a myslím si, že to není úplně kompletní. Prosím, více nahlas. Mikrofon určitě funguje, no více nahlas. Studuji v Curychu. Curych je možná bankovní hlavní město Evropy a mám tady kolegu z Cardiffu. Když se podíváte na něčí výdaje, tak se musíte také zeptat, co si ten člověk myslí. Takže možná bychom se měli ptát přeplácených státních zaměstnanců. Když někdo vynakládá příliš mnoho výdajů jako Hitler ve 30. letech, tak ho hodně lidí bude chválit. Skvělá industriální politika, politika zaměstnanosti. A nakonec ale prohrál tu válku. Takže když si vezmeme Evropskou unii, jediný způsob, jak vyřešit situaci v Řecku, je možná vyhlásit válku Libii nebo něco podobno. Jinými slovy, ekonomika diktuje politiku, především když je nedostatek peněz. V této sekci se zaměřujeme spíše na demokracii, ale ekonomika a trhy samozřejmě jsou toho součástí. Já bych tady ale nerad zahajoval nějakou velkou diskusi o neoklasických nebo nějakých jiných teoriích a úsporných opatření. Tak je tady ještě někdo? Je tady dokonce dáma? Ano. Já jsem Rakušanka a pro mě hlavní otázka je, odkud jste a co děláte. Pro mě otázka, co děláte, je vždycky spojená s bohatstvím a prací. A já si myslím, že Evropa je bohatá, ale naše společnost se změnila. A teď už nejsme. A nebo řekněme práce, nebo bohatství netvoří už průmysl, ale znalosti. A o tom musíme přemýšlet. Potřebujeme novou definici práce.
Děkuji. Dobrá, takže uzavřu tuto diskusi a vyzvu členy panelu, aby stručně komentovali některé z otázek, alespoň než se dostanou na tuto stranu. Byla tu otázka na vás týkající se analýzy. Může to někdo komentovat? Otázka týkající se skutečně hlubších analýz a tedy hlubšího vnímání a pochopení skutečnosti, spíše než pouhého zpravodajství. Pokusím se zareagovat na otázku týkající se médií a také na otázku angličtiny. Nejdříve otázku žurnalistiky, zejména v České republice. My píšeme o evropských záležitostech léta. A problém v české žurnalistice je provincialismus. Dobře vzpomínám na vyjádření redaktora České televize. Nechci vyčerpat vlastně svůj nejcennější čas ve vysílání na Evropskou unii. A pokud je o angličtinu, nechci to přehánět, ale ten vliv je omezený. Řada kolegů, jediný jazyk, který znají, je angličtina. A čtou informace pouze anglicky a skrze britská média. Nemyslím si, že to je jediný možný pohled na tuto věc. Já mám tři jazyky a vidím, že ta skutečnost je mnohem přesnější a mnohem širší. Jako konferenční jazyk je to v pořádku, ale pro získávání informací, pro získání přesného obrazu skutečnosti v Evropě je třeba znát minimálně ještě jeden další jazyk, kromě angličtiny. Samozřejmě můj přítel Pierre má radši francouzštinu. Vy jste byli skutečně řádnými účastníky této konference a napíšete určitě skvělé články o tom, co jste zde zažili a co jste slyšeli, a to bude začátek další diskuse. Mám pocit, že dvoje noviny dominují v Evropě, Financial Times a Economist. Jsou podobné, jsou neoklasické, takže pokud máte větší zájem o sociální spravedlnost, tak asi máte pravdu, ale poskytují řadu informací a jsou velmi dobře psány. Vracím se k našemu panelu a začnu tady a začnu u Libora, na kterého se obracela otázka týkající se odtažitosti a angažovanosti. Evropský parlament a média. Je známou skutečností, že v Evropském parlamentu asi 60-65% legislativy, která je transponována do domácího práva, vzniká v evropských institucích v Evropském parlamentu. A uvedu příklad českých médií. Kolik máme zpravodajů v Bruselu? 2 nebo 3? Uvedu další příklad. Albánie. Albánie není součástí EU, nejchudší země v Evropě, 3 miliony obyvatel. Albánie má 12 zpravodajů v Bruselu. Já každý týden jsem alespoň na jednom albánském programu v Albánii. A v České televizi se mi to podaří tak jednou za půl roku, když nastane krize, jako je krize na Ukrajině. Neměli bychom o tom zauvažovat, když hovoříme o úloze médií. A média mají moc
vzdělávat, informovat, kromě zábavy. A sehrávají česká média tuto roli? Obávám se, že ne. Jezdím autem ze Štrasburku, kde je plenární zasedání. V Německu poslouchám Deutschlandfunk nebo Bayern 5 a informují, když čtete Frankfurter Allgemeine Zeitung, tak informují o tom, o čem rozhodl Evropský parlament. Když přepnu na Český rozhlas nebo si přečtu noviny, tak tam není absolutně nic. A samozřejmě to má dopad na voliče. Účast ve volbách. Uvidíme to v květnu, viděli jsme to v roce 2009 a 2004. Účast voličů v evropských volbách není nižší, než je účast v regionálních volbách nebo ve volbách do Senátu. Je vyšší, než je účast ve volbách pro Senát. Takže zde i v jiných zemích, když se podíváme na Spojené státy, tak účast mladých ve volbách, ať se jedná o místní volby nebo volby do kongresu nebo dokonce i prezidentské volby, tak ta účast není o tolik vyšší než zde v Evropě. Právě naopak. Evropský parlament, evropské instituce sehrávají velmi důležitou úlohu. Ale když se pan Přibáň zeptal na trhy, kdo vlastně brzdí finanční transakce, kdo omezuje bankovní regulaci. Není to Evropský parlament, protože i konzervativci proto hlasují. Ale jsou to vlády, například britská vláda, takže nezlobme se za to na Evropský parlament nebo na evropské instituce. Konečně několik slov o sociálním dumpingu a tvorbě bohatství v Evropě. Máme některé nejkonkurenceschopnější a nejatraktivnější ekonomiky. Skandinávie, Německo, Rakousko, kde jsem byl 4 nebo 5 let, tak to jsou konkurenceschopnější země a sociálně spravedlivější a rovnost, tedy země, kde je větší rovnost než Čína nebo jiné země. Sociální dumping v Evropě jako výsledek rozšíření máme velké rozdíly. Když se podíváme na průměrný plat v Německu, je 7x, 8x vyšší než průměrný plat v Rumunsku a Bulharsku. A nyní Rumuni a Bulhaři přicházejí do Francie a Nizozemska. A musí existovat určitá pravidla, protože nemohou existovat rumunské nebo bulharské platy v Německu. A tomu se tedy říká sociální dumping. A pokud si něco neuděláme, tak můžete si být jisti, že Francouzi, Nizozemci a Němci se obrátí proti EU. A už nic nezbyde. Nastane dezintegrace, chaos, konflikt. To, co jsme zažívali v meziválečném období. Tak proto musíme také věnovat pozornost těmto otázkám sociálního dumpingu a podobně. A přílišné výdaje. Měli vyrovnané rozpočty, měli přebytky, ale co se stalo v Irsku? Nezabývali se finanční spekulací ani v Irsku, ani v Evropě jako takové, protože máme globální kapitalismus a je třeba vytvářet globální pravidla, která budou chránit daňové poplatníky i ostatní, protože je to nespravedlivé jak v Irsku, tak jinde, že daňoví poplatníci platí za finanční spekulanty. Ani ne za bankéře, ale za finanční spekulanty. Děkuji, Libore. Takže ano, jak můžeme pomoci mladým? Nejjednodušší způsob by byl, aby EU řešila velké problémy, ale nemyslím, že za 3 měsíce vyřešíme nezaměstnanost mládeže nebo nějakou krizi. Praktičtěji, hlavní úkoly nejsou v kompetenci EU. Komise a Evropský parlament udělali, hodně vysvětlovali mladým a obraceli se na mládež skrze internetové stránky, skrze konzultace, snažili se zapojit mladé lidi do diskusí. Ale hlavní odpovědnost je nyní na politicích. Politici, kteří
soupeří ve volbách do Evropského parlamentu, vlastně se k ním staví jako k volbám do Národního parlamentu a využívají národní problémy a národní otázky a nehovoří o mezinárodních evropských otázkách. A to by byl velký krok k tomu, aby snad nezmizela úplně nedůvěra, ale aby tu bylo větší vnímání a pochopení těchto otázek. A na druhé straně je také důležité navazat kontakt s mladými lidmi a nevytvářet nové struktury a říkat, musíte s námi být v kontaktu tak, jak si my přejeme, tak, jak my rozumíme sociálním médiím a internetu, ale je třeba, aby ten kontakt byl navázán tak, jak jsou na to zvyklí mladí lidé skrze internet. A já jsem příliš stará na to, aby věděl, jak se to děje. Ale snažím se zachovat kontakt. Ale já jsem začal používat WhatsApp a teď to koupil Facebook. Takže je to složité. Ale odborníci dokážou říct si politikům, jak na to. A to je velmi důležité. Netvořit nic nového, využívat to, co existuje. Konečně, v jednu věc věřím a nevím, jestli to nastane. To je myšlenka, že Evropský parlament a volby do Evropského parlamentu by neměly být podle jednotlivých zemí rozděleny, ale ta kandidátka by měla být celoevropská a já bych měla být schopna volit Řeka nebo prostě příslušníka jiného státu na základě ideologie. A měli bychom vést skutečnou diskusi o problémech. Já myslím, že je možné volit Řeka, pokud Řek kandiduje v nizozemském volebním obvodu. Ale europoslanci v Británii vždy vysvětlují, co mohou přinést Evropě svým voličům. Co pro vás dokážeme v Evropě? Nikdy to nemá takový širší rámec myšlenek nebo otázek. Možná Libor je výjimkou, ale v zásadě v Británii to tak je. Co dokážeme přivést do Bruselu pro vás? Co vám tam vybodujeme? Pane velvyslanče. Prosím, máte možnost vyslovit váš názory. Já se omlouvám, říkám se vám Jean-Claude a vy jste vlastně Jean-Pierre. Takže máme nějakou francouzskou definici Evropy, jestliže myšlenka volného pohybu je považována za samozřejmou a něco k jazyku také. Tak nejdříve ty hodnoty, svoboda pohybu, možná, že ty hodnoty jsou považovány za samozřejmé. Kateřina zmínila také to, že přece jenom se o některých hodnotách diskutuje, pochybuje jako solidarita, svoboda pohybu, takže pořád za ně musíme bojovat, musíme vytvořit proces evropské integrace, nebo vytvořili jsme už evropskou integraci, ale ta bitva pořád pokračuje, ty hodnoty nesmí být brány za samozřejmost, musíme za ně a pro ně bojovat. Solidarita tady samozřejmě je, máme samozřejmě i solidaritu mezi nejchudšími a nejbohatšími regiony. A to je příklad solidarity a pak další důležitá věc, co znamená solidarita pro lidi. Díky solidaritě jsme zvýšili životní podmínky všech lidí po celé EU, vytvořili jsme větší trh, takže solidarita je vlastně i svým způsobem hrozbou, protože žádáme po občanech, aby za něco platili, aby byl vytvořeno větší bohatství, lepší životní podmínky a větší trh. A proto ekonomika a ty sociální a solidární prvky jsou tak blízko našim srdcím. Takže my prostě musíme vždycky nejdříve něco udělat a pokud uspějeme, tak teprve potom přijdou ty výsledky. Ano. A já si myslím, že v příštích letech, až se zbavíme té krize, tak bude hlavní roli hrát právě ten sociální prvek. Hovořili jsme teď hodně o ekonomice, o eurozóně, ale teď si myslím, že nastoupí ten sociální prvek Evropy.
to bude určitě něco, čím se budeme více zabývat a posílíme to, a to si myslím, že je vlastně ta největší výzva, ten sociální aspekt EU. Děkuji a poslední slovo od Petra a potom už ukončíme. Petr. Nikdy nelze dost podcenit vědomosti lidí o tom, jak to v politice, jak to v politice běží. To je iluze obrovské většiny politiků. Myslí si, že lidé toho ví mnohem víc, než toho ve skutečnosti vědí. Oni se totiž na to většinou sami nezeptají. Já mám za sebou 3 volební kampaně do Senátu. Městský člověk, intelektuál na chudém venkově. Bylo to mimořádně obtížné, ale já jsem hned snad na prvním, druhém setkání s voliči zjistil, že oni vůbec neví, co je Senát, proč je Senát, co to je většinový volební systém, proč dvoukolový, jak se to počítá. A já jsem od té chvíle vlastně všechny své kampaně důraz jsem položil na vysvětlování, jak to chodí. Ti lidé, připouštím, že to chce taky trochu talentu pedagogického a s prominutím chce to trochu pokory, protože já v tu chvíli respektuju, že lidé mají jiné starosti, ale oni byli vždycky tak vděční za to, že jim to někdo dokázal srozumitelně vysvětlit znovu a znovu. Já si myslím, že jsem hlasy získával na to, že jsem to uměl. Politici to prostě nedělají, neumějí to, netuší, že lidé vůbec neví, o co jde. A nelze se samozřejmě divit, že lidé, kteří ničemu nerozumí, nemají zájem, nebo že jsou dezorientovaní a potom se chovají v volbách iracionálně. Je to škoda, protože já si myslím, že je to i volební kapitál, umět toto prostě znamená toho voliče získat. A nemusím přesvědčovat, že my jsme nejlepší a my zajistíme toto a tak dále. Já jsem vyhrával své kampaně trpělivým vysvětlováním elementárních věcí, které o kterých lidé většinou nemají ani podívat. Okay, thank you very much, Peter. Děkuji mnohokrát. Tento rozhovor byl o tom, co je demokracie. Víte, že o demokracii diskutujeme už více než 2000 let a shodli jsme se na tom, jak říkají intelektuálové, že se nezhodneme. A já si myslím, že když diskutujeme o Evropě, tak se asi taky nezhodneme na tom, co to je. A také to bude ta diskuse trvat možná tisíce let. Jeden můj dobrý přítel vždycky říkal, že když máte po nějaké skvělé konverzaci ještě nějaké pochyby, doufám, že vaše pochyby jsou alespoň na vyšší úrovni.